Má rád lidi, kteří mají smysl pro humor a nadhled a jsou ochotni bez předsudku a ješitnosti vyslechnout názory druhých. Ne vždycky je potkával. Z období, kdy závodně lyžoval, mu zůstala láska k horám. Jistě mu leco zůstalo i z doby, kdy tu kandidoval na prezidenta. To bylo před 11 lety. Spolu zakládal CERGE, Centrum pro ekonomický výzkum a doktorské studium. Ani nevím, jestli se to čte CERGE nebo jinak. CERGE. Spolupracoval s vrcholnými politiky řady polistopadových vlád a 9 let byl ekonomickým poradcem prezidenta Václava Havla. Profesor na Kolumbijské univerzitě v New Yorku Jan Švejnar, mým hostem. Vítám vás. Děkuji, dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu pozdraví Barbora Tachycí. Osobnost plus. Nejdřív, jestli mohu, si udělejme, pane profesore, pořádek. Jste v nějakém vztahu k dnešní vládě? Ne, nejsem. Jsem zcela nezávislý, stejně jak jsem byl předtím. Nejsem v žádné politické straně, takže nejsem. No a sedíte v nějakých dozorčích radách, kam vás delegoval Sedím někdo v dozorčí z vlády? Radě letiště, tam jsem byl delegován ministerstvem financí, což je zakladatel a též vlastník letiště. Jasně. A s premiérem Andrejem Babišem se vídáte nebo ne? Čas od času se vídáme a většinou se bavíme o ekonomických otázkách celosvětových, ale není to příliš často. Já vím, že se spekulovalo o tom, když jste někdy před 2 lety se s ním vídal, tak se spekulovalo o tom, jestli vás náhodou nechce natáhnout do vlády, co by zodpovědného ministra. Bylo to tak? Nebylo. Opravdu jsme o tom ani nemluvili. Já vím, že o tom řada lidí spekulovala, ale bylo to tím, že některé schůzky byly tak viditelné, že vlastně lidé z toho usuzovali, že možná jednáme o nějakém angažmá, což se nedělo. Jaký máte pohled na tu záležitost, která dnes rozbouřila mnoho vody tady v Česku, a to znamená návrh auditu Evropské komise ohledně Babiš Agrofert? No tak je to předběžná zpráva, je důležitá samozřejmě, protože je to technická zpráva, právníci udělali rozbor, ale není to finální konečná zpráva, samozřejmě česká strana se k tomu vyjádří, může vyjádřit a vyjádří, a potom vlastně na úrovni Evropské komise se to bude projednávat. Čili se jedná o první takový důležitý krok. Jasně, ale jde mi o to, jestli znáte případ, kdyby se jakýkoliv návrh auditní zprávy změnil po připomínkách jakékoliv strany o 180 stupňů. Tak nevím, ale musím tež přiznat, že vlastně příliš těchto auditních zpráv neznám, takže to nedokážu posoudit. Kdyby, tož takhle, docela rezolutně se k tomuto návrhu postavil náš nejvyšší žalobce, Pavel Zeman, který řekl, že ta zjištění jsou závažná a mohla by zavdávat podezření na trestný čin. Vy z toho návrhu máte pocit jaký? Stejný? Já mám dojem, že kdyby se potvrdila ta hlavní, řekněme, analytické výsledky, které tam jsou, tak by to mohlo, nejsem právník, ale chápu, že by to mohlo vést právě k tomuto výsledku. Na druhé straně si opravdu myslím, že je potřeba počkat na tu finální zprávu, protože jako každý je samozřejmě nevinný do doby, než přijde ten hlavní důležitý rozsudek. Jasně, ale jestliže jeden z těch několika hlavních závěrů té zprávy je, že premiér po celé své vládní působení je ve střetu zájmů, tak popravdě řečeno, to jsme věděli i bez auditu. Přesně tak. Jako já sám jsem s ním o tom mluvil z hlediska, co představuje konflikt zájmů ve světě, tak jak ho vidím. On sám to už jednou, ne-li vícekrát v parlamentu sám řekl, že má střet zájmů. Takže, ale že to dává vše na stůl, aby všichni viděli, jak jasně, se s tím poradí. Teď už říká, že nemá střet zájmu. Jasně. Tak možná, že se posunul se zpět tam, kde byl vlastně na začátku, ale tak každopádně toto, jak říkáte, zjištění nebo dojem zde už byl i předtím. Protože když se někdo podívá na ty jeho takzvané svěřenecké fondy, kde jedním ze tří těch hlídačů těch fondů je Monika Babišová, tak to si snad mohl myslet jenom doktor Naiva, Dětina, doktor Dětina, tak
že tam Andrej Babiš nedosáhne. Ano, a je otázka, proč už dřív to vlastně místní orgány neřešily, proč k tomu přicházíme až nyní. A jenom bych dal, že ve světě vlastně, ve Spojené státy se to dobrým příkladem, každý člen vlády se musí zbavit svého majetku ve smyslu, že ho musí dát do slepého trustu, který je investován tak, že o tom ten člověk neví. A tudíž, když dělá rozhodnutí, kde například uvalit daně nebo dotace, tak vlastně nemůže přihrávat svému biznesu. Ale když ten jeho biznis vydělává peníze v době, kdy on je na výkonném místě v administrativě, tak ten zisk jeho biznisu připadne komu? Ne, tak tady myslím, že není jako takový konflikt zájmu. Na tom příkladě, který jsem dal, tak jestliže ten slepý trust vydělává peníze, protože investoval po celém světě, no tak samozřejmě vlastník, to znamená ten dotyčný ministr v řekněme americké vládě, později ten zisk získává samozřejmě. Ale není to, že ho sám vydělává v tu chvíli svými činy a že může svým rozhodnutím ve vládě ovlivnit, jak velký ten zisk. Já tomu rozumím, ale když dneska Evropská komise říká, že Andrej Babiš participoval na zisku celou tu dobu těch svých podniků, on je jediným beneficientem těch svých svěřeneckých fondů, tak je to něco proti něčemu? Nebo ne? Já myslím, že není, protože když jsme to tak dotáhli do důsledku, tak třeba každý člověk, který působí v Evropské komisi nebo v parlamentu, třeba vlastní dům, který se zhodnocuje, byt. Jo. Měli bychom říkat, že ten, hodnocení nemá mít. Ale jako, pane profesore, to není to samé. No není, je to to samé, že já si myslím, že ten zisk nebo ztráta investiční není důležitá. Je důležité, jestli k tomu ten člověk má vztah a může to ovlivnit. Pak, když to nemůže ovlivnit, tak je to něco, co je mimo. Jasně, čili když se dokáže, že mohl ovlivnit politiku Agrofertu a zároveň politiku dotací, tak je mimo. To by bylo. Ano, to by bylo přesně tak. No ale opět ten selský rozum vám přeci mnohé napovídá. Ano, je přesně tak. Já myslím, že selský rozum je v tomhle tom velice dobrý. Profesor Jan Švejnár je dnešním hostem Osobnosti Plus. Ta vaše účast v prezidentském klání, kterou jsem připomněla v tom úvodu v roce 2008, ta vám, máte pocit, profesionálně pomohla nebo v tom dopadu byla neutrální? Já si myslím, že byla pozitivní ve smyslu, že jsem byl tehdy překvapen, že nikdo nebyl ochoten proti Václavu Klausu kandidovat. A myslím si, že bylo pro nás pro všechny zdravější, když tam byl i rozdílný hlas, který poukazoval na to, že lidé mohou vidět věci jinak. Takže v tom smyslu to mělo širší dopad. Pro mě pro samotného to bylo pozitivní ve smyslu, že jsem hodně pochopil, hodně poznal a jsem z toho rozhodně moudřejší. No dobře, ale mě šlo o to, jestli případné kontrakty, které jsou vám nabízeny v průběhu let, tak jestli jejich počet vzrostl nebo nikoliv po té, co jste kandidoval na prezidenta. Já myslím, že to nemělo příliš velký dopad, že v tom jako globálním aspektu je to spíš něco, co je zajímavé, něco, co je součástí, ano, přesně tak, jako koktejlových konverzací, ale ne jako něco fakticky rozhodného. Vy, když jste řekl tu větu o tom, že máte rád lidi, kteří mají smysl pro humor a nadhled a jsou ochotní bez předsudků a ješitnosti vyslechnout názory druhých, to jste zjevněž formuloval po svém zážitku z těch voleb. Rozhodně k tomu přispěl, ano, máte úplně pravdu. Já jsem to asi měl v krvi už předtím, ale rozhodně ten zážitek k tomu přispěl. Vy jste vždycky, pane profesore, pokud se maně vzpomínám, podporoval přímou volbu prezidenta. Zpětně hodnoceno. Pořád si myslíte, že to byl dobrý krok? Já si myslím, že ano, z několika důvodů. Lidé, kteří si stále ještě vzpomínají, jak prostě procházela ta nepřímá volba, že jo, kdy členové parlamentu dostávali obálky s kulkami a byly tam tlaky a různí lobbysté procházeli španělským sálem a nakláněli se k poslancům a šeptali jim různé věci během přestávek, tak bylo jasné, že tam jako ta možnost korupce byla ohromná. A ta samozřejmě přímé volbě je mnohem méně pravděpodobná. Jasně, ale je zase možná mnohem větší manipulace v přímé volbě. Podívejme se na Brexit, to je typická ukázka veřejného hlasování. Samozřejmě, to se vždycky může stát a proto člověk musí mít v oblasti referent
moment, je to něco, co kde musí dvakrát rozmyslet, jestli být referendum nebo ne, ale na druhé straně ovlivnit prostě miliony lidí je těžší než pár set. Takže v tom smyslu myslím, že ano. Ještě jsou dvě další faktory. Opravdu máte tenhle pocit, to totiž nemusí být vůbec jisté, to, co říkáte, že ovlivnit miliony lidí je těžší než pár set. Ano, nemusí, ale rozhodně to je větší počin, než ovlivnit... popřípadě skorumpovat menší počet než větší počet lidí. Dále bych jenom uvedl to, že ve většině evropských parlamentních demokracií je přímá volba, takže ty argumenty, že to není slučitelné s parlamentní demokracií, ty nedrží vodu takzvaně. Ale to snad nikdo neříká. No, vlastně tam to lidé říkají, že to není slučitelné. Opravdu? Jo. A potom je důležité si uvědomit, že Miloš Zeman mohl být zvolen v nepřímé volbě tak jako v přímé, protože kdyby se nebyla štípla sociální demokracie, tak byl zvolen už před Václavem Klausem. No, ale nestalo se, vidíte. Nestalo se, ale ne vzhledem k parlamentnímu výsledku, ale vnitrostranickému výsledku. Ne, ale já bych byla ta poslední, kdo by měl chuť hovořit o jiném systému v návaznosti na to, že třeba se někdo povede nebo nepovede. O tom to není. Ano. Ale ten systém, když vidíme, jak už existují promyšlené metody, techniky, sociální sítě, jak ovlivňovat obrovské skupiny lidí, tak to je trochu hrůzostrašné. Samozřejmě, ale není to, myslím, pořád ještě impuls k tomu, abychom nepoužívali demokracii v tomto smyslu. Ale demokratické je jak přímá, tak nepřímá volba. Ano, ale ta nepřímá volba, znovu zdůrazňuji, že i tyto prostředky, které jste zmínila, jsou použitelné i pro menší počet lidí. Říká profesor Jan Švejnár, který je hostem dnešní Osobnosti Plus a zvesela se směje. Pořád vás, pane profesore, oslovují některé české politické strany? Tak jsem v kontaktu s lidmi, kteří jsou v politických stranách, ale jak jsem už zmínil na začátku, zatím jsem se nerozhodl do jakékoliv strany vstoupit a nemám to v plánu. A můžete alespoň prozradit, jestli vaše srdce bije nalevo nebo napravo? Tak já myslím, že v tomhle tom je potřeba si uvědomit, že jako ekonom, který je pro konkurenční volný trh, jsem samozřejmě asi mnoha lidmi dáván napravo. Ale jako člověk, který říká po tom, co teda co nejefektivněji řídíme společnost, tak buďme též citliví na to, aby byla co nejmenší chudoba, aby byla poměrně rovnoprávné rozvrstvení, tak tam samozřejmě by mě někteří lidé dávali nalevo. No, ale vy to říkáte, jako kdyby touha pomáhat sociálně slabým patřila jenom levičákům, ale tak to přeci není. Ne, ale myslím si, že ta touha pomáhat je různá napravo, nalevo. Když to zjednodušíme, tak napravo je to více pomoci charity, nalevo je to více pomoci přerozdělování vládními transfery. A já jsem pro obojí, protože si myslím, že opravdu zvlášť v moderním světě, kdy to rozvrstvení příjmu a bohatství je velice široké, je to potřeba. Takže když jste pro obojí, tak jak se vám líbí celková daňová zátěž, která v Česku existuje? Já si myslím, že ta daňová zátěž není přílišná, ale je příliš složitá. Takže bych rozhodně byl pro to, aby se velmi zjednodušil daňový systém, aby byly silné podněty pro podnikání, úlevy v této oblasti. No ale ta daňová zátěž, kterou máme, široce řečeno, není například tak velká jako v mnohých západoevropských zemích. Jasně, ale když k tomu přičteme všechno to pojištění, které platí, tak rázem se z toho stává docela slušný balík. Přesně tak. A proto jsem proto zjednodušení a často argumentuji tím, že bychom neměli uvalovat daně na pracovní sílu, to znamená na mzdy a platy, vybírat je jinde, kde to nemá tu distorzi, kterou toto způsobuje. Takže to je součástí toho zjednodušení, které mám na mysli. Ale když jste, pane profesore, hovořil o nutnosti z vašeho pohledu podpory podnikání, tak všechny regulace, které byly právě směrem do podnikání za poslední roky implementovány, včetně EET, se vám líbí jak? Tak já si myslím, že to EET je v pořádku, pakliže opravdu je jasně a přesně
založeno tak, že všichni platí. A potom si myslím, že to určité progresivní zdanění například jednotlivých platů a tak dále, to je v pořádku, není přílišné. Takže to, co vidím, co je hlavně problematické, je, že je příliš mnoho různých daňových zátěží, ty bych zjednodušil a odrazil a rozhodně bych eliminoval tu silnou daň, jak jsme už o tom mluvili, na pracovní sílu. Tak, ale řekněte mě, pane profesore, vám, vy asi nejste citlivý na takový ten, na velkého bratra, na někoho, kdo vás sleduje, protože EET primárně zavádí to, že podnikatelé jsou sledováni de facto 24 hodin denně prostřednictvím online spojení s ministerstvem financí. To vám připadá normální? Ne, tak tam samozřejmě by měl být silný zákon a dohled na to, že toto není zneužíváno. Že tyto informace jsou... Pak je to uhlídatelné? Čistě. Já si myslím, že to je uhlídatelné, pakliže stát chce, aby to uhlídatelné bylo. To znamená, že se vám to nezdá jako nadměrné špehování podnikatelů? Já si myslím, že to není nadměrné špehování, pakliže to není, jak říkám, zneužito v neprospěch, a pakliže je to opravdu používáno čistě za účelem, aby každý svůj daň zaplatil. Tam to ne, vidím, ale teď mě, promiňte, že se usmívám, ale teď mě trochu připomínáte Andreje Babiše, když nastupoval, počkejte, já to řeknu, nastupoval a říkali, já nemám žádný střet zájmu. Já bych měl střet zájmu, kdybych ho realizoval, ale protože já ho nerealizuju, tak ho nemám. To byla jenom ta myšlenka. A ty říkáte, to není žádné špehování, to snad jenom kdyby to někdo zneužil, ale vždyť sám ten systém vybízí ke zneužití. No ale pak můžeme jít dál a všechen systém vybízí. To znamená, že musíme jednou ročně udělat daňové přiznání, to vybízí k tomu, aby... Ne, já si myslím, že tohle je, jak se tomu říká, sofismus, tak už pochybníte úplně všechno. Ne, pane profesore, jestliže tady máte ty pokladny, které jsou schopné sledovat tržby všech podnikatelů, registrační pokladny, tak proč k tomu přidávat online mašinérii, která ví každou minutu, co jste prodal? Není to úplná zvrhlost? Já se ptám. Já to nevidím jako zvrhlost. Je to samozřejmě kompletní audit. A jestliže není zneužit, tak je to informace, která prostě bude zanesená a bude tam. A není to něco, kde máte nějaké osobní, soukromé informace o člověku, pouze o tom, co dělá jako podnikatel, zaměstnavatel. No, ale to jsou někdy přece docela informace střežené, jako komu prodává, v jakých množstvích. A proto to nesmí stát zneužít. Proto ve všech státech a v tom Spojené státy jsou například ještě v tomto silnější. Tam jsou informace tak detailní, ale stát to nesmí zneužít. Ne, a tam je v Americe online sledovačka všech podnikatelů. Všechno teďka se už děje víceméně online. Přechází se na online systém. Takže čím dál tím víc všude na světě máte elektronický online systém. Takže není pravda, systém. Že za Donalda Trumpa se regulace snižuje? Regulace je snahají do určité míry snížit, ale ta regulace je strašně ještě podstatná. Takže tam co se snižuje, je například častost, jak často máte různé kontroly, ale víceméně legislativa a všechny aplikace k tomu jsou stále ještě velmi, velmi podstatné. Já vím, ale není pravda, že prezident Trump zavedl pravidlo, že chce-li někdo přijít s novou regulací, tak musí dvě staré odbourat? Dobře, ale tam vám nejsem schopen říct, jestli to opravdu děje. On přichází z mnoha pravidly a jak se ukázalo, tak většina pravidel, se kterými přišel, nebyla realizována. To bylo to velké zjištění, kde se tak rozčílil, že vlastně jeho podřízení, jeho pravidla nerealizovali. Takže nevím, kdybychom se podívali, jestli bychom toto pravidlo opravdu našli v aplikaci, tom, co aplikaci, přesně tak. Jasně, no. Ale už to, že evidentně měl zájem na to tu regulaci snižovat, zatímco tady ji vůbec nikdo ani neprohlásil, že by o to usiloval. Jo, ale to já zase vidím v tom, jak když mluvím o zjednodušení systému, tak i zjednodušení regulace, to znamená, když odbouráte a zjednodušíte systém, no tak tam té regulace je mnohem míň.
Ne, ale máte pocit, že česká vláda to, po čem jde, je snížit regulaci? Já se zatím to dostatečně nevidím. Proto jsem jako ten, který advokuje to, že bychom opravdu měli udělat podstatnou revizi celého systému. Protože ten systém, jak jede, tak má přirozeně do sebe zakomponováno to, že se k němu přidávají další a další regulace. Tak, čili ale je potřeba udělat čas od času podstatný audit a zjednodušit celý jasně, systém. Jasně, ale neobáváte se toho, že v momentu, kdy premiér české vlády je sám velkým producentem, a že si tímto způsobem například může zjišťovat plány svých konkurentů. To je nebezpečí, samozřejmě. To já souhlasím, ale to už je jiný aspekt, to už je aspekt, do jaké míry jsme ochotni mít někoho, kdo toto může zneužít ve vrcholné pozici. Ale to samo o sobě jako ve státě, jako takovém, by nemělo hrát roli. A teď mi řekněte jenom pro zajímavost. Kdyby se ukázalo, že ten návrh auditu ze strany Evropské komise bude totožný v těch hlavních závěrech s tím vlastním auditem, měl by politik typu premiéra odstoupit? Tak to je politický rozhodnutí. Rozhodně bych řekl, že se musí samozřejmě splatit zpátky ta dotace. To je jako první věc. No a potom by mělo být rozhodnutí, jestli takový člověk může ještě pokračovat, či ne. A čí by to mělo být rozhodnutí? Tak to je politické rozhodnutí vlastně parlamentu a vůbec politických stran. To znamená, jestliže parlament nemá, opozice nemá většinu, jakože ji podle definice nemá, tak je to koalice, která se musí rozhodnout. A v momentě, kdy se nerozhodne, tak nebude premiérovi bránit nic v tom, aby pokračoval ve svém řízení státu. Přesně tak. To já myslím, že v tom případě mu nic v tom nebránilo. Souhlasím s vámi, že já sám bych v takové situaci považoval za důležité rezignovat, samozřejmě. No, právě se chci zeptat, jestli si dovedete představit západního politika, který by po případném takovémhle auditu zůstal ve funkci on sám ze svého rozhodnutí. Já si myslím, že Donald Trump by zůstal. Profesor Jan Švejnár je dnešním hostem Osobnosti Plus. Jaké máte pocity z toho, co se teď děje v Británii? Je to paradox, je to velmi smutný paradox. Británie má nejvyspělejší státní službu, jejich diplomacie je na vysoké úrovni, politika má velkou minulost, historii a demokratickou historii a to, že se dostali do takovéto šlamastiky, je opravdu neuvěřitelné a může právě to mít obrovské dopady. Právě chci říct, kam to dotáhli s tou historií. Právě. Čili je to neočekávané z tohoto pohledu a je to něco, co může mít dalekosáhlé důsledky, ještě větší, než si vlastně my nyní představujeme. Jasně. Celá Británie, jak jsem letmo nahlížela do britských serverů, nenechala na Therese Mayové nit suchou, ale pro laika, jako jsem já, se mohlo zvenku zdát, že paní premiérka Mayová dělala všechno, co bylo v jejich silách a to, co jí zkomplikovalo všechny situace, v jakých se ocitla, bylo domácí politické dění. Ano. Takže se ptám, kdo vlastně na té cestě udělal toho posledního roku dvou, udělal větší chybu? Therese Mayová? A nebo ti politici, kteří se na vrcholných pozicích pohybují v Británii dnes? Tak první jako chybný krok byl samozřejmě Cameronův krok, to, že vlastně že vůbec vyhlásil, vyhlásil referendum a měl jenom vlastně vnitrostranický problém, který chtěl řešit. A potom ta situace už byla velmi komplikovaná a myslím si, že kdokoliv by nastoupil, tak by měl problém to vyřešit lépe než Theresa Mayová. Čili tam bych řekl, že ona v té složité situaci sehrála pozitivní roli. Mimochodem, co říkáte atmosféře v Británii, kde šéf Labouristů dneska už je veřejně považován za antisemitu a celkem nikomu to nevadí?
Ano, tak já nevím, jestli to nikomu nevadí. Já myslím, že to mnoha lidem vadí samozřejmě, ale je to situace, která je opravdu neobvyklá a myslím si, že právě tím, že je tam takový rozkol celkový na politické scéně a že Brexit všechno ostatní přehlušuje, tak je to vlastně něco, co není jako priorita taková, jaká by byla pro řešení na politické scéně v jiných situacích. Mým hostem, dnes hostem Osobnosti Plus, byl profesor na Kolumbijské univerzitě v New Yorku, Jan Švejnár. Já moc děkuji, že jste přišel. Děkuji. Děkuji za pozvání. A máme 20 vteřin, respektive vy máte 20 vteřin. Je New York v těchto horkách snesitelný? No tak je snesitelný, protože má hodně klimatizace samozřejmě, ale musím přiznat, že mnoho lidí odjíždí z New Yorku, co nejrychleji mohou, ať už je to k moři, anebo do hor. A nebo do Prahy. A nebo do Prahy. Děkuji, že jste přišel. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachycí.